Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska si společně probereme to, čím jsme vlastně začali už před 14 dny, nicméně jsme to nedokončili, protože to video bylo samozřejmě zbytečně dlouhý, takže dneska se podíváme na další lokace pro vaši letní outdoorovou dovolenou. Jdeme na to. Zatímco v té první části jsme si probrali, tak říkajíc, zkrátka oblasti kolem komína, takže Slovensko, Rakousko, Německo, Itálii a podobný, tak dneska se podíváme trošku dál. Budou tady samozřejmě lokace, kam se dá dojet autem, ale budou tady i lokace, kam už se musíte vydat nejspíš letadlem, a nebo i autem, ale je to asi až moc zbytečný, je to zkrátka daleko, dlouho by to trvalo, utratili byste mnohem víc peněz než za tu letenku, protože letenky, ačkoliv už to není takový, jaký to bylo, tak jsou samozřejmě stále na ty další trasy dostupnější než třeba jízda autem. První země je na severu, je to na severu, daleko na severu, ještě dál než na severu, a je to Norsko. Norsko je samozřejmě zem, kterou tady musíme zmínit, jelikož je to jedna z nejkrásnějších zemí světa. Jedná se opravdu o zemi fjordů, krásné přírody, polární záře, čistého vzduchu a mnoha dalších. Vzhledem k tomu, že Norsko je vlastně relativně dost velký, vy když se podíváte na Norsko, tak zjistíte, že opravdu je především dlouhý, vlastně vede nám také nad tím Švédskem nahoře a je tam spousta toho k vidění. Takže se musíme dobře zvolit, kde chceme vlastně tu naší dovolenou trávit, kde vlastně přesně bychom chtěli být, abychom tam mohli podnikat nějaký ty výpady. Samozřejmě můžeme to udělat i tak, že pojedeme někam do Osla, pak pojedeme na sever a budeme tam střídat ty národní parky a sekat to za sebou, ale to bude dost drahá dovolená, co se týče nafty, benzínu, zkrátka dopravy, a samozřejmě dost náročná dovolená, co se týče času. A to tady udělat nechceme, to bude potom u jedné země, u které to zkrátka asi jinak nejde, nicméně dneska se podíváme na ostrov, který se jmenuje Senja, to Senja psáno. Jedná se o ostrov, který je už relativně dost vysoko nahoře na severu, nemusíte se bát, nemusíte tam jezdit žádnou lodí nebo něčím podobným. První, co musíte udělat, tak je vzít si letadlo nebo koupit si letenku a dostat se do Osla, z Osla potom do městečka nebo do letiště u města, který se jmenuje Bardufoss. Je to takový malý městečko, kde sice je pizzerka a tak dál, ale je to opravdu malý. Mimochodem všechny tyhle názvy vím, že nějaký nebudu říkat správně, takže vždycky to budete mít dole v popisku z toho videa, tam se můžete podívat, tam jsme dali nějaké věci, ať už pro vaše plánování nebo pro nějaké cíle a tak dále, protože vím, že především norský, švédský a potom islandský názvy tady určitě nebudu říkat úplně správně. Pochopitelně dorazíte teda do toho města, tam si půjčíte auto, nebo se můžete jinak nechat dopravit právě na tu Senju. Je to takový ten krásný ostrov, kam dojedete a tam už si můžete vybrat nějaký hotýlek, ať už někde spíš ve vnitrozemí, nebo klidně i na těch periferiích, někde kolem toho pobřeží, protože tam je to taky krásný, takže záleží pak na vás. Co se týče nějaký outdoorové aktivity, můžete si například udělat trip kolem útvaru Segla, což je naprosto parádní. Je to opravdu krásný útvar, který je ono takhle. To Švédsko, nebo i to Norsko především, není nijak vysoký. Nejsou tam žádný 4-5 tisícovky, ale tím, že to je přímo u toho moře a jsou tam ty vysoké fjordy, tak i když to má 200, 300, 400, 500 metrů, tak stejně to vypadá naprosto fantasticky. A to je právě i ten útvar Segla. Pochopitelně si můžete udělat i výlet na Tungeneset, což je opravdu hodně už severně položené místo, kde se krásně dá pozorovat polární záře. Je to jedno z nejhezčích míst na pozorování, ať už východu slunce, nebo respektive západu slunce, pardon, a pochopitelně i polární záře. Je to tam opravdu krásný. Co se týče těch treků, tak si musíme i zvolit národní park, který se jmenuje Anderdalen. Potom, pokud vás už přestane bavit chodit, nějaký ty hajky a treky a podobné věci, tak úplně v pohodě si můžete třeba půjčit kajak nebo kánoi a jít se projet po vodě kolem různých těch ledových útvarů, můžete si zaplatit loď, která vás poveze po těch fjordech, můžete si tam půjčit kola, můžete tam dělat opravdu spoustu. Není to čistě jenom na to chození, že byste neměli jinou možnost, opravdu tam můžete dělat spoustu dalších věcí. Pokud by pro vás potom bylo to Norsko moc vysoko a chtěli byste se podívat někam trošku níž, třeba jenom o trošku níž, tak je tady samozřejmě Švédsko. Švédsko zase podobně jako Norsko není to žádná země vysokých hor, nejvyšší bod je tam 2000
97 metrů, což je jenom o nějakých necelých 500 metrů vejš, než je naše Sněžka, takže to není úplně nic šíleného, ale Švédsko je oblast národních parků. Opravdu tam jsou krásné parky, zároveň je to všechno dost v ploše. Jsou tam samozřejmě nějaké pahorkatiny a tak dále, ale není to nic šíleného. Nemusíte překonávat 2-3 tisícimetrový převýšení, abyste se někam dostali. Opravdu je to hodně jako třeba Krkonoše. Teď to trošku přeháním a vsadím se, že někdo mi určitě za to vynadá. Nicméně to Švédsko je udělané právě takhle. Takže to jsou spíš takový pohodový treky a pro tyhle treky jsme si vybrali národní park, který se jmenuje Sarek. Je to opravdu v srdci, možná trošičku vejš, až vlastně na tom severu toho Švédska jako takového. Mimochodem od roku 1996 to patří do UNESCO a můžete ho znát taky pod pojmem Laponská země. Je to nějakých 2000 km čtverečných, takže se nemusíte bát, že byste se tam nudili, ale co je jeho problém a zároveň za mě i jeho velká výhoda, tak je nedostupnost. Vy vlastně ano, musíte se dostat do Stockholmu, ze Stockholmu potom letadlem do Kiruny, což je takový malý město s letištěm a následně potom si půjčíte auto třeba nebo se zajistíte nějaký další odvoz třeba do městečka, který se jmenuje Kvikkjokk. Je to nádherný městečko, takový malinký a okolo je spousta možností přespání. Co se mi líbí na tom Švédsku, jak vy vlastně prakticky si tam vůbec nemusíte dělat starost s nějakýma hotelama, jasně můžete, v těch větších městech je super zůstat někde v nějakém hotelu, ale co je paráda, tak když se pak vydáte právě třeba do toho Sareku, do toho národního parku, což je jeden z nejodříznutějších národních parků, tak tam už si nemusíte dělat starosti s ničím. Tam jdete, jsou tam takový ty horský nebo parkový kabiny, tam můžete klidně přespat, jenom tam uklidíte předtím, uklidíte tam potom, odcházíte z čistého, to je důležitý si říct, protože Švédi si na tom z toho hodně potrpějí, ale klidně tam můžete být bez jakýhokoliv placení, čehokoliv takového, jenom se k tomu musíte hezky chovat, což si myslím, že je super a hrozně moc mě mrzí, že ve zbytku Evropy takovéhle věci vymizely. Pochopitelně, co tam můžete vidět v tomhle parku. Jak jsem říkal, je to jeden z nejseverněji položených parků, je to zároveň UNESCO, takže předpokládejme, že je tam spousta krás k vidění. Když byste pak chtěli začít pátrat, co se tam dá vlastně vidět, tak je to jednoduchý. Máte tam spoustu jezer, například Sitojaure anebo Lightower, což jsou krásné jezera, mimochodem ty názvy jsou šílený. Můžete se projít Rapavoli, což je nádherný údolí mezi skalníma masivama. Pro ty z vás, kteří budou chtít se vydat i nějaké vrcholky, tak je to určitě Skirv, a nebo je tady Serakiaka, což je zase, jako myslím, že i nejvyšší bod právě v tomhle národním parku. No a pokud se budete chtít poflakovat a nebo jít nějakýma pěknýma údolíma, můžete klidně stopovat řeku, která se jmenuje Rapando a je vlastně hlavní řekou v tomhle národním parku, který se tedy jmenuje Sarek. Co dá si k tomu říct? Švédsko je samozřejmě nádherný. Čekal jsem teda, že tam bude trošičku víc vrcholků. Osobně jsem tam nikdy nebyl, byli tam kamarádi, ale na nějaký ten trekking, vícedenní trekking, když chcete třeba přejít právě ten národní park, ten Sarek, tak je to naprosto parádní, protože tam máte ty kabiny, tam můžete přespávat, nemusíte se ničeho bát, té zvěře tam není tolik, jo, a může vás kousnout do zadku nějaký rosomák nebo něco takového, ale není to úplně běžný, že by se tam nějaký takovéhle incidenty stávaly. Pojďme opustit Evropu v tomhle smyslu, takovým tom kontinentálním smyslu, pojďme se podívat trošičku víc na západ a podíváme se do Skotska. Osobně se domnívám, že by člověk jen těžko hledal v Evropě krajinu, která více podporuje vznik legend a mýtických příběhů, než je právě ostrov Skye ve Skotsku a o něm se tady dneska budeme povídat. Obecně jsou skotský Highlands samozřejmě brány jako jedny z míst, kam člověk musí prostě aspoň jednou za život se podívat, protože to je něco úplně jiného, je to naprosto nespoutaná příroda a je tam toho spousta k vidění. Nalezneme tady spoustu hradů, nalezneme tady krásnou přírodu, kulturní vyžití a samozřejmě mnoho dalšího. Můžete si tam dát někde ochutnávku whisky, můžete si tam dát ochutnávku nějakého toho jejich piva a tak dál. Opravdu každý, kdo tam bude chtít co dělat, ať už máte rádi kulturu, ať už máte rádi pivo, ať už máte rádi vycházky někde nebo nějaký krásný vršky, Skotsko a potom především i ten Island of Skye, Isla Skye, tedy ostrov Skye, je pro vás jako dělaný. Pokud byste si zvolili tuhle lokaci jako pro vás tu pravou, určitě je potřeba vydat se tam letadlem, protože můžete samozřejmě dojet do Francie, tam si vzít ferry, přejet to trajektem až do Anglie, v Anglii se tam nějak jakoby promotat až nahoru, ale to je fakt jako nesmysl. Takže letadlo do Edinburghu, tam si půjčit auto a pojedete nahoru do města, které se jmenuje Portree. Je to město, které je opravdu centrem tohle z toho ostrova Skye a odtamtud můžete potom zase podnikat ty výpady tam, kam budete chtít. Po případě tam můžete samozřejmě dojet i místní dopravou, ale je obecně lepší mít právě pro ten ostrov Skye vypůjčený auto. Ona ta doprava tam úplně moc nefunguje, jako že byste tam měli spoustu autobusů a vlaků, jako je třeba například ve Švýcarsku, tak to tady fakt nemáme.
Tak jako tak, který Porty je tou nejlepší lokací, kde můžete začínat i končit ty svoje výpravy. Odtud potom můžete vlastně jít na Old Man of Storr, což je krásná taková mohyla, který se zase patří legenda, že tam byl obr a ten vlastně spadnul, umřel a jak umřel, tak mu zůstal koukat jenom palec, takže to je taková hezká legenda, která k tomu patří. Samozřejmě i Ferry Pools nebo Ferry Glen, což zase odkazuje potom na tu skotskou mytologii a na ty různé víly a podobné mýtické stvoření, a určitě nesmíte zapomenout ani na Kilt Rock Falls a především potom na hory, které se jmenují Cryring, což je opravdu velice krásný skalní systém, který dýchá legendama jednou za druhou. Pokud vás ve výsledku už potom omrzela ta pěší turistika, jak jsem říkal, můžete vlítnout do nějaký taverny, dát si tam něco dobrýho k jídlu, poslechnout si trošičku toho skotského akcentu, který je naprosto skvělej, a nebo si ochutnat nějakou whisku, což je za mě důležitý a nikdo by neměl opustit Skotsko bez toho, aniž by si takhle tu whisku ochutnal. Pokud byste se snad rozhodli, že budete chtít cestovat na vlastní pěst, to znamená, že se na všechno vyprdnete, nepotřebujete auto a začnete se dopravovat sami za sebe na ty místa, kam chcete, je to určitě možný, ale spíš počítejte s tím, že potkáte nestvůru z jezera Ness, než že byste narazili na nějaký rozumný autobusový nebo vlakový spoj. Zkrátka tohle to bohužel v tom Skotsku jako takovým moc nefunguje. Co je na Skotsku potřeba vědět, je fakt, že se nedá spolehnout na počasí. Jakýkoliv předpovědi se vám 100krát změní, protože někam jedete, má tam být hezky, přijde mlha, přijde déšť a je to samozřejmě v prčicích, takže je potřeba určitě sebou mít věci proti dešti, a to bez kompromisu. Žádný, že někam pojedete a řeknete si, jo, dneska to vypadá dobře, žádný mráček, jedu tady 70 km někam, nebo i 30, nebo i 15, a že to vlastně si nemusím sebou brát nic. Úplně to v pohodě vydržím. Zmoknete, zmrznete, bude vám to nepříjemný. Tak to zkrátka ve Skotsku je a je potřeba s tím určitě počítat. No a taková poslední věc, ve Skotsku jsou veškeré parkoviště u těch stezek a atrakcí zdarma, což je paráda, takže to nemusíte řešit a úplně v pohodě se tam můžete vydat a vlastně nemusíte počítat s tím, že budete platit nějakých dalších 40-50 liber někde za parkování, je to zkrátka zadarmo. Přátelé, tohle to bylo Skotsko, takže zase hodně na západu, z vaší strany teda na západu, a teď půjdeme na východ a trošku dolů, a to je Slovinsko. Na Slovinsko jsem se osobně hrozně moc těšil, protože mám kamaráda, který to Slovinsko naprosto miluje. Je tam téměř každý rok, má to procestovaný úplně kompletně a musím říct, že osobně mě strašně překvapilo, co se všechno ve Slovinsku dá dělat, protože to vlastně není jenom o tom, že budete někde chodit po nějakým jejich národním parku, to není jenom o tom, že si někde fláknete k nějakým jezeru, ale tam je neskutečná historie první světové války a především potom našich vojsk, který bojovali za první světové války právě v okolí nebo na tom Slovinsku jako takovým. Pojďme to vzít všechno hezky po pořadě. Slovinsko je samozřejmě jedna za mě z nejvíc podceňovaných destinací, na kterou se často zapomíná, a myslím si, že to je velká škoda. Tahle země má super hory, má super kulturní využití, má moře, což je taky paráda, a ty pláže mimochodem tam jsou moc pěkný, moc jich tam není teda, ale jsou fakt pěkný, a lidi tam jsou dobrý, protože vlastně si uvědomují, že ten cestovní ruch je pro ně hodně důležitý. Je to zkrátka bezpečná země, kde si uvědomují, že ta turistika tam má to svoje místo, což je pochopitelně paráda. No a taková hlavní věc, která nás bude určitě zajímat, protože pochopitelně Norsko, Švédsko, tyhle země jsou drahý, tak Slovinsko, tam to tak není. Ačkoliv je tam euro, tak stejně se nemusíte bát, že vás tam někdo vytrhne z kapsy peněženku a že byste neměli už ani potom napití. Opravdu v tom Slovinsku to takhle vůbec není. Pokud se budeme chtít bavit o nějakých lokacích, tak je to určitě Triglavský národní park, to je věc, kterou měl každý vidět, a jedním z míst, kde se dá přežít a kde se můžete být v těch hotelech, tak je i Baninskoy, což je město, které je zhruba 741 km daleko, 8,5 hodiny cesty autem, což si myslím, že je úplně v pohodě. Mimochodem právě Triglavský národní park má hlavní horu Triglav, což je i nejvyšší hora Slovinska, a je to 2864 metrů nad mořem a spadá to potom pod Jůzké Alpy. Takže je to sice už takový jenom ohon těch Alp, nejsme to taková ta hlavní část, kterou najdeme třeba právě v tom Rakousku a v tom Švýcarsku. Je to takový ten začátek toho vrásnění, ale i tak jsou to stále Alpy, což nám vlastně už může říct, jakou přírodu a jaký útvar bychom tam zhruba tak nějak mohli najít. Mimochodem, pokud se jedná o tu horu Triglav, těch 2864 metrů nad mořem, tak tam můžete vlízt i bez zkušeností. Samozřejmě nemůžete se zvednout ze sedačky, kde jste byli celý život, a jít nahoru, ale nějaké základní zkušenosti jsou tady potřeba, ale není to nic šíleně náročného, co se týče horolezectví a podobných věcí. Je to opravdu víceméně v pohodě. Pochopitelně viděl jsem i lidi, kteří tam lezou bez
helmy, bez jakýhokoliv takového vybavení, to si myslím, že není úplně dobrý, je vždycky potřeba si něco takového načíst a zjistit, co vlastně všechno potřeba, ale každopádně Triglav není nijak náročnou horou. Podobně je to i u dalších vrcholů, jako je například Mangarat. Co do outdoorové turistiky, tak vlastně v Triglavském národním parku je spousta možností, spousta jednodenních i vícedenních treků, různých náročností, které můžete podnikat. Jsou to přece jenom Alpy, jak už jsem říkal na začátku, a to se jim zkrátka musí nechat, že tyhle věci jsou tam možný. Pokud by vás potom ta turistika přestala bavit nebo trošku omrzela, chtěli byste si maličko odpočinout, tak můžete jít k řece, která se jmenuje Soča. Soča je naprosto fantastická řeka, opravdu krásná, průzračná voda, i když má hloubku třeba 3, 4, 5 metrů, je to něco neskutečného. Když jsem viděl ty fotky, co mi kamarád posílal, tak jsem si řekl, že se tam určitě musím vydat. Nicméně, pokud někomu teďka zazvonilo v uších, když jsem řekl název Soča, což je docela zvučný jméno řeky, zvučný slovo, tak je to samozřejmě správně, protože v tomto případě se jedná i o název fronty, takzvaná Sočská fronta, kde byl umístěn českobudějovický prapor, který odrážel útoky italské armády za první světové války. Což je samozřejmě super, že, jak jsem říkal, my pojedeme do nějaké takovéhle země, která je relativně vzdálená, a najdeme tam spoustu odkazů na nás, jako na Čechoslováky, což je naprosto parádní, mám tohle hrozně rád. I například, když půjdete, jak se to tam jmenuje, je to Monte Grappa, je to v italských Alpách nahoře, tam se vlastně taky sváděla bitva o Jávu, tak tam taky je spousta různých pomníčků malých pro český vojáky, československý vojáky, teda tehdy ještě, což je naprosto super, že něco takového tam vlastně i máme. Nicméně samozřejmě kvůli tomu, že tady byla takhle důležitá fronta, tak je kompletně celá oblast posetá různýma pevnostma, štolama, zákopama a podobnýma místama, kde není problém něco najít. Kamarád tam našel normálně třeba patrony nebo něco takového, stačí se trošičku pošťourat a nebo si sebou vzít hledačku. Nicméně můžeme doporučit třeba Fort Herman, která byla pojmenovaná po českém kapitánu Hermanovi, anebo Fort Kluž, která je trošičku vejš. Vlastně ten Herman strážil kompletně celý údolí, bylo to spíš takový dělostřelecký kryt nebo dělostřelecká pevnost. Samozřejmě Italové to věděli, takže to celý kompletně rozbombardovali, nebo rozstříleli, takže si toho moc neužila, ale máme tam vlastně i takovéhle věci. No a pro ty, kdo hledají kulturní činnost, tak samozřejmě spousta hezkých měst, odloučených kostelů a krásné kultury, která se tam dá vidět. Poslední část, poslední místo, kam byste se chtěli vydat. Já už jsem to vlastně avizoval minule, říkal jsem to tady, bude to Island. Ono je to vlastně jediná země, která mi dělala problémy s tím naplánováním, vlastně abych vám řekl, sem jeďte, tady dělejte takovýhle výlet, tady odsaď můžete jezdit tam a tam, protože ten Island je relativně dost daleko, je to nějakých 7 hodin s přestupem, letadlem, a je to taková lokace, která vzhledem k tomu, že je relativně dost drahá, vzhledem k tomu, že je dost odloučená od té Evropy, tak je to spíš lokace, kterou navštívíte jako jednou za život. Kdo dvakrát, moc mu to přeju, ale většina lidí tam pojede jenom jednou právě z těch důvodů. No a teď by bylo důležité vidět na té zemi, na té oblasti, to, co potřebujete. Z čehož je tam strašně moc. Vy na Islandu můžete strávit měsíc a budete mít furt kam chodit. A to je další věc. Jedna je teda nějaká finanční náročnost, druhá je teda plánovací náročnost, strategická. No a třetí je časová, protože jet na Island na týden je nesmysl. Vy tam potřebujete aspoň 10-14 dní, abyste opravdu všechno zvládli procestovat, a to není úplně pro každýho. Takže my se tady vlastně řekneme, jakým způsobem bych to udělal já, kdybych jel na Island, jakože se tam chystám, tak jak by to vlastně mělo fungovat. První, co můžete udělat a co je takový nejjednodušší, ale zároveň asi i nejdražší, a vidíte toho nejméně, si myslím, je koupit si zájezd. Vy si můžete koupit zájezd poznávací na 10 dní, oni vás vezmou do Reykjavíku, tam vás nasadí na autobus a pošlou vás už po těch lokacích. Jedna, druhá, po každý spíte někde jinde, maximálně 2 noci v jedné lokaci a objedete si celý ten Island za 10 dní, což si myslím, že může stačit, určitě tam toho spoustu budete vědět, ale nebude to úplně ono. Samozřejmě bude to dražší, ale řeknou vám, jo, tady se natáčela Hra o trůny, jo, to jsou gejzíry, které tady jdou až 70 metrů vysoko a zrovna teď vystřík a tak dál, ale to úplně nemusí být to, co chce každý. Takže druhá možnost je jet na vlastní pěst a všechno si pěkně naplánovat. To samozřejmě je možný. Nemyslím si, že by to bylo až o tolik levnější, protože ten Island je fakt drahej, tam dáte jako 250 korun za pivo a to nejste ani někde na nějakým velkým náměstí v Reykjavíku, to je prostě tak, to je prostě normální cena. Samozřejmě i ty auta tam nejsou úplně levný, i to ubytování tam není úplně levný. Takže to jsem chtěl říct vlastně na začátku, že ten Island není až tak levná destinace, ale určitě stojí za to, abyste ji viděli. Takže co je vlastně takový optimální pro mě? Pro mě optimální najít si hlavní místa, kam já bych se chtěl dostat.
kolem nich si najít vedlejší místa, které mě zajímají, a u nich vždycky si zvolit nějaký strategický bod, kde můžu přespávat. Takže osobně já bych si řekl, hele, začnu v Reykjavíku, vody nad moc se nedá, tam si půjčím auto a pojedu sem, tady zůstanu jeden den, tady 2 dny, abych viděl tohle, abych viděl tamhleto a tak dále. Což je za mě asi to nejlepší, co můžete u toho Islandu udělat, protože ono chodit tam pěšky, řekl jsem sice, že Island není tak velký, ale na chození pěšky, abyste ho celý obešli, vám fakt nebude stačit 14 dní, takže budete potřebovat to auto a je lepší je třeba ve 4 lidech, aby se ty náklady rozmělnily. Především pak na to auto, na ten benzín, což může být docela rapidní částka. Nicméně to je teda takový můj pohled na to, jak já bych to osobně udělal. Pojďme se podívat, co je na Islandu zajímavý. Za mě určitě gejzíry, který jsem tady před chvíličkou trošku dehonestoval tím, že to teďka vystříklo, ale je to super geotermální energie, která má tak neskutečnou sílu, že dokáže něco podobného udělat, je samozřejmě paráda. Jediný, co u toho se musíte vždycky zjistit, kdy jaký gejzír má vytrysknout, protože některé gejzíry jdou 4krát denně, jiný gejzíry jdou 2krát za hodinu a může se to ještě měnit mezi sebou právě v závislosti na té geotermální aktivitě, která se pod tím děje, což si myslím, že je důležité si tohle říct. Samozřejmě máme tady i další věci, jako je Black Sand Beach, což je naprosto parádní záležitost. Představte si prostě krásný skaliska, představte si černý písek, na tom bílej sníh nebo led a ještě vám to omejvá vlastně oceán, což je naprosto paráda. Určitě věřím, že tam se potřebuje naprosto každý podívat. A takových věcí je spousta, a když budete chtít třeba si udělat nějaký 2-3 denní výlet, tak můžete do takzvaných duhových hor, teď řeknu ten název a řeknu určitě špatně, jo, ale je to Mangalangar. Píše se to Manlanangaugar. Něco takového to zkrátka je, nechám zase dole odkaz, abyste se podívali, o čem vlastně mluvím. A je to naprosto fantastický, ale pochopitelně takových lokací je tam víc. Můžete si vybrat i nějaký další národní park, po kterým se dá trošku chodit, ale je vždycky potřeba si zjistit, co a jak vlastně je tam možný, protože můžete jít, můžete se někde propadnout a tam, kam se propadnete, tak může být třeba 100-120 stupňová voda a vy už se nejspíš odtamtud nedostanete. Takže v tomhle případě je i vlastně ten Island trošičku nebezpečný. Dále bych mohl zmínit určitě i jezero Mývant nebo Modrou lagunu, potom i Vatnajökull, což je taky ledovec, který je naprosto parádní, můžete tam vlastně okolo něj jezdit. Na Islandu se dají pozorovat velryby, dají se tam lovit ryby, je to tam opravdu spousta, takže jestli plánujete na Island jet, tak si opravdu zjistěte, co kde v jaký lokaci můžete dělat, protože je toho tam zkrátka strašně moc a nikdo nechce, aby mu něco uteklo, takže uvolněte si minimálně 10 dní, ideálně 14 dní, abyste opravdu všechno procestovali. Klidně vám tady potom zpracuju nebo napíšu aspoň do našeho magazínu nějaký sled věcí, které jsou fakt na tom Islandu důležitý, protože pár lidí okolo mě tam bylo, kamarád tam jezdí relativně často, to je jeden z těch šťastnějších, který si může dovolit to krásně procestovat. Já mezi ně bohužel nepatřím, nicméně i tak vám to klidně napíšu nebo se píšu nebo dám do videa, zkrátka co budete chtít. No a přátelé, pokud správně počítám, tak 5 minulé, 5 dneska, takže 10 lokací jsme si prošli pro vaši letní outdoorovou dovolenou. Samozřejmě nemusí být jenom letní, vy tam můžete jít na jaře, v létě i na podzim. V zimě bych ty nějaké lokace si trošku rozmyslel, protože buď to se tam hodně lyžuje, třeba v těch Alpách, anebo pochopitelně jsou nedostupný. Takže si to projděte, řekněte si, kam byste chtěli zhruba, pokud vás něco zajímá, určitě se nás zeptejte, protože vám rádi odpovíme. No a za mě to bude asi pro dnešek už, přátelé, všechno. Děkuji moc za vaši pozornost, jsem rád, že jste tady s náma, jsem rád, že nás posloucháte, že na nás koukáte. Moje jméno je Lukáš, tohle byl kanál Top Army Shopu a závěrečný video, kde jsme si vlastně rozebrali posledních 5 lokací pro outdoorovou letní dovolenou. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.